Paní Bubilko, jak se vám se mnou tančilo? Ještě máte odvahu se ptát? Toporný, jak dřevo. Počkejte, toporný, jako dřevo, takhle nazýváte mé důstojné pohyby. Je to vaše chyba nakonec. Já jsem vás prosil, abychom více tanec trénovali. Jsem vás vyzýval, že bychom měli někam na diskotéku společně rozuřit nohy. Vítám všechny diváky u obrazovek České televize, vítám posluchače soukromého rádia Frekvence 1, vítám vás diváky v sále divadla Jiřího Grossmana a nejenom v sále, vítám diváky i na jevišti tohoto divadla, abych předešel dohadům, proč tady sedí, jsou to naši přátelé a nakonec je vyprodáno, kam jinam je usadit. Všechny vás tady vidíme skutečně rádi a jsme šťastní, že v tomto horkém letním večeru jste tady s námi společně. No, paní Bubilková, prosím vás, když se tak na vás dívám. No co, co se vám nezdá? No, nezdá se mi, co to je, to oblečení jako, nebo... Dějte, buďte rád, že jsme se vůbec sešli, ne? No ne, já jsem rád, že jsme se sešli, protože třeba pan Mečiar s panem Klausem se nedokázali dohodnout ani na jedný zkoušce, jo? Ale my s paní Bubilkovou jsme se sešli. To je vidět, že když aspoň jeden z dvojice je skutečně neodolatelný, když má svý osobní kouzlíčko, tak ten druhej přicupitá. Ještě rád. Ano. Jsem ráda, že jste konečně uznal na kvality. Počkejte, vy jste to pochopila úplně jinak. No ale to je jedno, hlavně, že jsme se sešli a nepřestali komunikovat. Tím jsme udělali radost přátelům a především nepřátelům. Ti už sedí jistě u obrazovek, mají bloky a za chvíli začnou slinit tušky. Jak některý znám, určitě slina přijde dřív než myšlenka. A my slibujeme, že dnes naštveme i ty, na které zatím ještě nedošlo. Já nevím, jak vy, já nikoho naštvat nechci, já jsem míru milovná povaha, ale vy jste mě naštvala hned z počátku. Za co to máte opravdu za prudkou avantgardu na sobě? Já neříkám, že jste zrovna pro mě symbol sexu, paní Bubilko, a že bych tady dneska musel komunikovat s tuleněm, to opravdu, to nemám za potřeby. Vidíte, já vám to vysvětlím. Minule jsem se pánům z vedení televize zdala málo elegantní a jeden divák zase napsal, že se mu připomínala fiflenu. Tak přece jen přečetli si můj dopis, to je dobře. A dneska jsem dostala ještě jeden anonym, to už je dost dlouho, po dvou měsíci ještě jeden anonym. Váš pokus o mladiství vzhled je také diskutabilní. Baba zůstane babou, i kdyby si vyměnila hlavu se zadkem. Já jsem se rozhodla, že dnes se zalíbím všem. Zvolila jsem tento slušivý kostýmek ve stylu lidových milicí. Jak jsem zjistila, je ještě v leckterém šatníku, takže nebyl problém vůbec si ho půjčit. A tohle je skoro slavností. Nepůjčil vám to pan Jaroslav Štěpa? A nebo já budu hádat, vy jste se s předstihem dověděla výsledky příštích parlamentních voleb a už jdete zase s dobou. Už víte, jak se oblíká. Co, nepasuje mi to, tak je to dobré, ne? Ne, musím říct, svým způsobem vám to sekne. Takhle nějak možná byla oděna Naděžda Krupská, když se snažila přesvědčit Lenina, že noci jsou studené a bude třeba se zahřát třídním bojem. Máte velice divné představy o Naděždě. Proč a o jejich metodách. Naděžda Krupská náhodou sváděla Lenina vždycky jenom v hospodě u piva a sama o tom ve své vzpomínkové knížce napsala. Když jsme s Leninem zašli do hospudky na pivo, zapomínali jsme na třídní boj. Napsala po kterým pivu taky. To je zajímavé, že u nás v hospodách třídní boj nekončí, ale naopak začíná. Kdy? No zejména při placení. To si leckerý štamka vzpomene, že má malej plat a že by bylo třeba vyhlásit stávkovou pohotovost. A schválně, pane Šimko, jak vy rozeznáváte třeba železničáře, který drží stávkovou pohotovost a železničáře, který už nedrží? To není těžký příklad. Ten, který nedrží, pije pivo normálně v hospodě a ten, co ji drží, pije pivo u kolej. A vy jste se už někdy setkal... Vy jste se už někdy setkal s někým, kdo skutečně stávkoval? No jistě, s celou skupinou. Teda myslel jsem, že stávkovali. Oni zatím normálně pracovali. No.
Na poště pili kafíčko normálně, tam se bavili, krafali mezi sebou, nadávali nízký plat. Já jsem je úplně obtěžoval svojí složenkou. Teď dovolte, abych odbočil, paní Bubílková. To je poznámka pro kritiky. Šimek se právě dopustil komunální satiry. Napadl poštu. Jenže já se pošty omlouvám. Já jsem si vzal jako příklad. Já napadám všechna pracoviště, kde to vypadá, jako že se stávkuje a přitom se normálně pracuje. No, paní Bubilko, a nebudete to mít celý večer na sobě, že jo? Uděláte mi tu radost. Vypadáte jako mis Nástěnka ze Stavby mládeže. Můžu vám pomoct, jo? Počkejte tak. No ne, ne, počkejte, nemusíme pospíchat, prodlužme ten okamžik. Mě to dokonce začalo vzrušovat. Já se přiznám, já jsem nikdy neodhaloval milicionářku. No, no. No, kam s tím? No, věšák nemáme, no to je jedno. Hleďte, když šli do akce, taky sebou neměli věšáky. Paní Bubilková, o moc lepší to není. No ale vy umíte vycvičit oko člověka ve skromnosti. Musím říct, jistý pokrok to je. No, ale víte, co minulá mě zastavila jedna paní na ulici a říkala mi, nenechte se od toho Šimka urážet, moc vám to sluší. Jo, no. To řekla, pak chtěla, abyste ji převedla na druhou stranu ulice. Jak mi potom vysvětlíte, že jsem v poště našla dvě nabídky k sňatku? Jo. A čí jste pročítala poštu? Vaší. Samozřejmě, vám no. Posílají lidi nabídky k sňatku. Takže lidi nemají smysl pro humor. Já nechci nikoho varovat. Jako kamarádka je možná dobrá, paní Bubilko, ale jako manželka nedoporučuji. To je podivná hospodyně. Byl jsem pozván k ní minulý týden na oběd. Požádal jsem o knedlík navíc a ona mi podala kopírák. Víte co, já mám někdy pocit, že vy mi nápadníky záměrně odháníte. Ale ne, ona jich tolik není. Ale co nápadník, to kus. Například, jo. No, dostala jsem pozvánku na rande a neleda jakou. Pisatel mi sdělil, že se v Hradci Králové zúčastnil soutěže o věstonického venouše. No, jestli má váš věstonický venouš mír jako věstonická venuše, tak vám ho ze srdce přeju. Důležitý obal, myšlenky. No jo, ale špatně, když obal je tragédie a myšlenky chybí úplně, víte. Takovýmu jedinci zbývá snad jedině dát se ke skinům, nebo si koupit sprej a čárat pozdech. Zapomněl jste ještě na jednu možnost, usilovně pracovat. Jste se zbláznila, Bubilková. Teda, paní, teďka, teď, když nám odhalili odchod do důchodu, teď musíme dodržovat jedinou zásadu. Žij a pracuj tak, aby si se důchodu vůbec dožil. No. Jak vy, paní Bubilko, a například chcete prožít ty 4 roky, které vám dali navíc? Já bych chtěla být ministryní obrany. No co, no, základní vzdělání a kvalifikaci na to mám, také jsem nevoják, ne? No, tak ministryní obrany. Holubičko, hezky jste se podívala vysoko. A proč pak holube? To si holuba. Já taky něžně se vyjadru, tak řekněte aspoň holoubku. No. Vy přeci nemůžete být ministryní obrany, když po armádě nic nevíte. No a kdo to pozná? Když budu tak důsledně mlčet a vyhýbat se veřejným projevu jako současný ministr obrany Vilém Holáň. No zámeň, no schválně, znáte vůbec jeho hlas? Matně. Matně, já jsem byl přeci přítomen toho, jak jste ho pozvala do své otevřené linky jako hosta do frekvence 1. V očích pana ministra se objevil děs přímo a špitl. Ale paní Bubilko, a to já nemůžu přijít, já se vás bojím. V tu chvíli jsem si uvědomil, že naše armáda je skutečně asi spíš mírová záležitost. Také od listopadu platí heslo Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Krásné heslo, krásné, jenom bych vám, jestli můžu radit, nevykřikujte to dneska nahlas na ulici. To by vás mohli sebrat pro šíření poplašné zprávy. A víte o tom, že naše armáda dostane nové uniformy?
Jak, to je nařízení nějaký? No, nařízení, proč se ptáte? No, ne, takový nařízení pamatuju, já hodně pamatuju, z 68. Sovětská armáda dočasně umístěná na našem území měla takový nařízení, že si budou měnit prádlo, udělali na to rozpis, v pondělí si vymění trenýrky Volodě s Ivanem, v úterý Timur se Sašou, to pamatujou mnozí, že jo, fungovalo to, hezky. No. Tak ne, toto je něco celkem jiného, zcela jiného. To si bude celá armáda měnit kompletně uniformy staré za nové. Tak už mě to napadlo. To souvisí s tím, že armáda dostane nové terénní vozy Land Rover. No. Tak to víte, do toho se nemůže sedat ve starých uniformách. To se budou šít nové uniformy a určitě taky u nějaké zahraniční firmy. Já počítám nejmín Coco Chanel. No. A Ávě bude dál vyrábět vojenské vozíky a český krejčík píchat zelená roucha jenom pro trampy a možná pro lesníky, pokud se ti to neschlédnou v armádě a neobjednají si taky něco ze zahraničí, že? A vy si myslíte, že za těmito rozhodnutími by mohly být nějaké úplatky? To já nevím, to na mě chcete moc, to víte, v armádě je všechno utajený. I úplatky, to máte tady Sokol, Sokol, přijímám, přijímám. Se možná budou měnit i zbraně, ne? No, nevím, jestli se budou měnit, napřed by se měli doplnit, hodně jich rozkradenej. V této souvislosti mě napadá jedna zpráva z novin. Představte si, že jeden občan z Nového Boru našel funkční dělostřelecký granát v pytli brambor. Jo. No a to si ho tam také asi připravil nějaký zloděj, ne? Možná, nebo někdo ho tam dal záměr, nějaký soukromý zemědělec. To se veme pytel brambor, dovnitř se dá granát, roztočíte nad hlavou, hodíte do pola a máte sadbu za sebou, víte? Ale musíte rychle zalehnout do brázdy, jinak vám vyrostou brambory na zádech. Tak tento zajímavý způsob sadby by určitě přivítal jeden soukromý zemědělec z Klatov, kterému cituji. Neznámý zloděj ukradl traktor Zetor, obracet, shrnovač, dvě rotační sekačky, rozmetadlo, šestiradliční pluh, devítitunový přívěs, fekální návěs, secí stroj a sběrní vůz. Teda vy mě děsíte, že to vypadá, jako kdyby začalo znova znárodnění. Cože mu všechno ukradli? No, traktor, obracet, shrnovač, dvě rotační sekačky, rozmetadlo, devítitunový přívěs, fekální návěs, šestiradliční pluh, secí stroj a sběrný vůz. Kdyby tam bylo napsáno ještě, že mu zapálili stodolu, znásilnili tchyni a dvě krávy, tak je to skvělej námět pro americký akční film. Vidím, že jste vyznavačem netradičních postupů. V tom se podobáte našim politikům. Víte, že nejoblíbenějším jídlem v parlamentu je kuře v županu? Jenom v županu? No vlastně proč ne? I drůbež by se měla oblékat přiměřeně svému věku. Slepice už by toho měly mít na sobě podstatně víc. Se a mě díváte. No ne, tak tuhle jsem jel po Praze večer autem, slepice stály od Národního divadla až po Perlovku a neměli na sobě ani ten župan. Snad proto, že bylo vedro, tak na sobě měli horký kalhotky. Pracovali pod heslem rozkoš bez rizika a já vám dám písemně, že na některý bylo riziko se jenom podívat. Pane Šimku, to nekritizujte, to chvalte. Proč? No, to je jedna z atrakcí turistického ruchu, ano. O kterém pan premiér říká, pokud máme turisty a Prahu, nemusíme si dělat starost o pasivní obchodní bilanci. Aha, takže prostitutky budou zachraňovat náš státní rozpočet? No, v jistém slova smyslu dá se říci, že ano. Takže není daleká doba, kdy prostitutky můžou dostávat vyznamenání zasloužila se o vlast. Jenom jsem zvědavej, který politik jim ta vyznamenání bude připínat a předávat. Možná doktor Radim Uzel, jo, člen městského zastupitelstva. No, proto se prostitutky v podstatě ani netají tím, že neplatí daně a nikdo je za to nehoní. No jenom je někdy přemístí z ulice do ulice, aby tu starou mohli zamést, jo. Potom prý u nás nejsou daňové úlevy. A velký, stačí šlapa chodník, nemusíte ani vyplňovat daňový přiznání. No půjdeme radši dál o to. Máte po ruce nějaký jiný atrakce turistického ruchu? No, například na hradě Rábí si letos za 10 korun můžete hrát s cvičeným orlem královským. Kvůli tomu budu jezdit na Ráby, jsem blázen, abych tam riskoval.
Tam každou chvíli přijde někdo o oko, prosím vás. Kdo tam přišel o oko? No, zrovna nedávno Žižka, ne? To asi pohraju s Orlem Královským doma. Prosím vás, vy máte doma Orla Královského? No jistě, když jsem se loučil s učitelskou kariérou, to víte, že jsem si vzal po kabinetech nějaký suvenýr. Třeba další atrakce. Pražský hotel Atrium se 11. července změnil na Hilton. To vím, ano, taky už jsem na to málem doplatil. Já jsem tam vešel, měl jsem tam schůzku, hned na mě chtěli 500 korun. Já jsem povedal, pánové, když jsem se ještě někde neobjednal, říkal, to netvrdím, ale začal jste dýchat náš hiltonský vzduch. A zaplatil jste? No, jsem blázen, sevřel jsem si nos a vyběh z posledních sil na ulici. A děkoval jsem směrem k radnici, že pražský ozon mohu ještě dýchat zdarma. Na turistickou sezonu se připravovali i policisté. Jo. Hmm. Naleštili si pendreky? To nevím, ale vycvičili psa Fida, který v evropské soutěži vyhrál dokonce soutěž o vyhledávání i malého množství drog. Fido. Doufám, že ho nenabídnou do služby na Václavské náměstí. To bych Fidovi nepřál. To by mohl dostat tanec svatýho Víta. Tam se mísí vůně smogu z vůní drog. Řekl bych, že v současné době mají drogy navrch. Policisté se připravovali i prakticky. Když z jihlavské zoo utekl nedávno malajský medvěd, tak 30 policistů ho okamžitě obklíčilo a zatklo. 30 policistů zatýká huňáče? To se nedivím, že pak na kriminální živlí zbývá málo. No, mýlíte se. Když byl zátah v restauraci u Holubu, tak jich tam vtrhlo tolik, jako kdyby tam byly dva medvědi. Neříkejte. A mělo to nějaký výsledky pozitivní? No, tak moc ne, protože byl únik informací, někdo medvědy varoval, takže zůstala jen medvíďata. Aha. To znamená prostitutky, balalajkový soubor a jeden řidič tramvaje. No, ale počkejte, já jsem čet pozorně noviny, k nějakému přiznání tam došlo. Jakém? Jedna prostitutka neunesla tíhu rafinovaných otázek a přiznala se, že spíše lesbické zaměření. No, ale teď vážně, víte o tom, pane Šimku, že ředitel restaurace u Holubu, který byl po této akci vyhoštěn z České republiky, tak řídí dál restauraci telefonicky z Tel Avivu. Jo, no. To už je druhej. To Viktor Kožený řídí harvardské fondy z Bahamských ostrovů. Abych se neradožil toho, až tenhle ten stát bude kompletně řízen ze zahraničí po telefonu. A my co tady? A my co tady zbydem, tak budeme makat podle toho, jak telefonní impulzy poručí. Já jsem vlastně až teď pochopila, proč Telekom musel tak urychleně dostat zahraničního strategického partnera. To už se asi řízení státu po telefonu ze zahraničí připravuje. Jsem stejně zvědavý, odkud se budou třeba vysílat hovory z Lán. Asi z Řecka. Proč z Řecka? To má přeci pan prezident, tu kamarádku, tu herečku. Myslíte tu? Nemyslím, tu nemyslím. Takže vraťme se k turistické sezóně. Ano, to jsou ženě pro zločince a podvodníky. A myslím, že už začínají sklízet. Jen v centru Prahy připravili kapsáři v červnu turisty o 4 miliony korun. Jo, no proto taky ministerstvo vnitra vyhlásilo takovou rozsáhlou akci na obranu občanů. Jakou? No přeci dovolilo zřídit samoobsluhy sebeobrany. Každý občan má právo se bránit sám, ovšem přiměřeně. Přiměřeně. A co to je přiměřená obrana podle vás? No, jestli vám můžu poradit, abyste se nedostala do konfliktu se zákonem a neběhala po soudech, tak nejlepší je zdvížený ukazovák, jemně hrozit a slovní doprovod. Ty, nech toho, nebo budu žalovat. Myslíte, že to někoho odradí? No, každýho kriminálního živla to odradí, protože si bude myslet, že narazil na idiota, který je na útěku z ústavu a půjde radši okrát z jinýho občana. Helejte, paní Bubilková, co vlastně dělají naši politici teď v létě? No, mají prázdniny. Někteří ve své funkci už poslední, že jo? Jak to víte? No, mě to prozradili hvězdy.
A ty hvězdy nic nevědí. Já vím, že nevědí, a radí. Já jsem sice vypracoval takový malý horoskop politický, když jsem vám moji svěřil. Což kdybychom se do něj podívali, co říkáte? No, prosím. Hvězdná znamení vstupují do nepřátelského postavení. Proto bude i nadále míra psychopatie mezi politiky převyšovat celostátní průměr, což tvrdí nejen hvězdy, ale i moderní kramérius, doktor Miroslav Macek, známý též pod přezdívkou Homolka. I v letních měsících budou politici sahat po cigaretách. Proto v rodinách, kde je politiků kuřáků více, jako například v trafice u Bendu, pozor na požáry. V době dovolených vzhledem k nedostatku jiných možností budou politici šířit své názory především doma, což se mnohým stane osudné. Leckerý politik si na útěku před rozuřenou vlastní rodinou pozdě uvědomí, že doma nikdo nebývá prorokem a že poslanecká imunita je mu v tomto případě na houby. Podle postavení hvězd nad Lidovým domem by se mezi Milošem Zemanem a jeho ženou Katkou mohl odehrát ráno v koupelně následující dialog. Nezdá se ti, Kateřino, že když se ráno oholím, omládnu o 20 let? Miloši, nemohl by se zholit i večer? ...21. června se v Bosporské úžině srazily česká a turecká nákladní loď. Je to další důkaz toho, že české a turecké hospodářství mají k sobě skutečně blízko. Tak blízko, že by hvězdám nevadilo, kdyby ministr hospodářství Karel Dyba začal nosit fez. Republikáni i hvězdy podpoří nominaci vašeho předsedy doktora Sládka na Nobelovu cenu míru, když ho přesvědčíte, aby zanechal politiky a začal se živit imitováním mistra Beana, kterému je podobnější než on sám. Pak možná dostane i Oscara. Pane poslanče Ledvinko, tvrdíte, že za 5 až 10 let budou lidé odcházet do výslužby s rozumným důchodem. Nemohl byste výši rozumného důchodu upřesnit? Podle hvězd totiž zatím nad rozumným důchodem v Čechách zůstává rozum stát. Pane generále Nekvasile, to, že armáda má zbytečné úřady, jste nemusel pracně analyzovat. Řekl by vám to každý vojín i bez analýzy. Šťouralové, pohoršuje vás drzost kapsářů, kteří okrádají turisty už i v chrámu svatého Víta? Podívejte se na to z té lepší stránky. Je to další důkaz toho, že chrám svatého Víta patří skutečně všemu lidu. Pane premiére, víte, proč sociální demokraté zvolili do svého znaku růži? Protože na ní ptáci nikdy nesedají. To ale neznamená, že ji nemohou z vrchu pořádně pohnojit. Sociální demokraté, vaše volební heslo Lidskost proti aroganci je sice velmi hezké. Uvědomujete si ale, že největší problémy s tímto heslem může mít právě váš pan předseda? Poslanci, tvrdíte o sobě, že jste také jenom lidé a že vám nikdo nemůže upřít právo na blbost. To je jistě pravda, jenom to právo na blbost nesmí převyšovat. Štěpánovci, nezapomeňte se vždy obracet čelem k masám. V opačném případě totiž riskujete, že by vás mohl někdo pořádně nakopat. Tady to nemůžu přečíst. Stejně to zajímavý, paní Bubilková, jak někdy hvězdy strašně škrábou. Tady je to zase čitelný. A museli byste si ji pak chladit ve čbánu. Měla štíhlé boky a nevinnost v oku, táhla Václavákem jako pás.
přistoupila ke mně, chtěla trochu moku, na nervy lezl letní dav, byla rozpustila. To teda byla až moc, až moc. Byla pošetilá. To teda byla až moc, až moc. Byla nezletilá. To teda byla. Yeah, yeah. Uspala mě práškem, vzala vše, co mohla, rtěnkou na hruď napsala mi, tak se měj. V ponožkách a v slipech žluť se ve mně pohla, rudý nápis směje se mi, tak se měj. Byla rozpustila. To teda byla až moc, až moc. Byla pošetila. To teda byla až moc, až moc. Byla nezletilá. Yeah, yeah. V Praze blaze, ale draze, kdo to neví, tak je blout. Není snáze, než pí v Praze černásky obejmout. Když pí v Praze jedeš v dráze, lehce přijdeš o vše sí. Zločin v Praze nezná hráze, koho je to vítězství. Pane Šulku, jsou parlamentní prázdniny, což kdybychom chvíli bilancovali úspěchy naší transformace, kterou nám celý svět závidí. No já cítím ve vašich slovech ironii, ale rád se přizpůsobím. Tak začneme oborem, kde jsou ty úspěchy evidentní. Takové zdravotnictví, ne? Vememe, co říkáte. Dobře, například víte, že zdravotní sestry z jedné pražské nemocnice si založili masážní salon s názvem Erotický ráj, aby se uživili? Tak nevím, ale teď to vím. Jsem rád, že jste mě informovala. Tam budu chodit, to mě snad dovolí manželka, protože to je výhodný, tam si člověk udělá známosti. A kdybych se potom dostal do nemocnice, tak už se to bude samozřejmě velmi hodit. Že musím konstatovat, že bych se nerad do té nemocnice dostal s chorobou, kterou chytnu v tom erotickém salonu. No zase ne. Takže vy iniciativu sester chválíte? No samozřejmě, každý má mít dneska dvě povolání, aby se udržel životní standard. To už říká i náš premiér. A hodně lidí už na to najelo. No, já jsem viděl žebráka, který měli dva klobouky. U jednoho nechal cedulku, přijdu hned, a u druhého seděl sám. No, ale k těm sestřičkám. Mě to vrtá hlavou. To byla tragédie, kdyby si popletli pracoviště. Představte si, že by se na pacienta vrhli gryfy z erotického salonu. To by se pacientovi přitížilo. Ačkoliv možná některý dědeček, dobráček by byli spokojený. A já se vlastně do té nemocnice i těším. No ono se teď u nás velice diskutuje o úrovni zdravotnictví, ale problémy mají všude. Například v Holandsku se jedna žena nechala uměle oplodnit a při porodu se nestačila divit. Narodila se jí dvojčátka, jedno bílé a druhé černé. Jo. No, co byste dělal, kdybyste byl její manžel? No, opatřil bych si lanzu bílou. A má neuvěřitelný výsledky. Neuvěřitelný. Jenom musí člověk dát pozor na předávkování, aby nakonec bratříček Černoušek nebyl bělejší než bratříček Běloušek. Ale i jako americký tatík bych byl spokojený. Jedno dvojčátko bílý, druhý černý, jde to krása. Hned bych je nabídl do reklamy na Black and White, na Visku, víte. Dneska děti v reklamách všude letějí po celém světě. Vždyť to znáte, ne? I krtek zná plenkové kalhotky Bobu. Ne, to je tak sugestivní, že nosím já. No. A nejsem krtek, to je jako evidentní, ne? Ministr zdravotnictví tvrdí, že největší problémy jsou v nízké produktivitě práce. Jak byste zvýšil produktivitu práce ve zdravotnictví? Baťa, běžící pásy. Hleďte, pacienti by projížděli kolem lékaře na běžícím pásu a pacient, který by měl zájem o nadstandardní péči, by měl právo před lékařem pás přibrzdit. Ovšem, musel by za to zaplatit pořád.
Tak ale produktivita práce je nízká v celé České republice, dokonce i u krav. No, proto ministerstvo zemědělství chce v tomto roce docílit, aby krávy dojily o 2,2% více než v minulém roce. Myslíte si, že se jim to podaří? No nevím, podle toho, který politik jim to bude vysvětlovat. Některým politikům nerozumí ani lidi, natož krávy. Škoda, že vůl nedává mlíko, ten by je mohl pochopit. Když tak bilancujeme, tak musíme přiznat, že jsou i některé drobné neúspěchy naší transformace. Například ministrovi kultury Pavlu Tigridovi porada ministrů odmítla už třetí návrh zásad zákona o vztahu státu a církvi. Kde podle vás pan ministr dělá největší chybu? Při vší úctě k panu ministru kultury, kterého si nesmírně vážím, já myslím, že největší chybu pan ministr dělá v tom, že se na všechno nevykašlá, ve zdraví neužívá důchodu. Když jste se tak rozradil, co byste vzkázal panu Neubauerovi, který tvrdí, že Landsmannschaft není hejno revanšistů, ale že jsou to lidé s hlubokou láskou vlasti? To tvrdí. No, rád mu věřím. Ale ještě raději budu, když jeho vlas bude vždycky končit na celnici v Železné Rudě. Dalším takovým drobným neúspěchem naší transformace je, že se poslancům nepodařilo vytvořit nové kraje. To je opravdu drobný neúspěch. Já jsem ani nezaznamenal, že byly zrušený ty starý. A co říkáte tomu, že poslanci schválili daňové změny, které zapříčiní, že bezolovnatý benzín Natural bude od ledna dražší než olovnatý? To je pravda. No? Tak tomu nemám slov. To mě napadá jedině citát z Bible. Blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebeské. Jestli to takhle půjde dál, paní Bubilková, tak to nemusí tak dlouho trvat a budeme mít celý parlament v nebi. Tak mě napadá jiný citát, ten řekl prezident Nejvyššího kontrolního úřadu, pan Lubomír Voleník. Ať chceme nebo nechceme, je tady trochu, abych tak řekl, bordel. Tím bych i souhlasil, jenom se mi tam zdá zbytečný to slovo trochu. Pane Šimku, víte, že se mi o vás minule zdálo? Jo, ze středy na čtvrtek. To jsem vylít několikrát za noc, jak bodnutej včelou z lůžka. To byla strašná noc. Teda já v poslední době vůbec spím špatně. Prosím vás, víš, že špatně spíte? Špatně spím. I váš pes si mi minule stěžoval, že se vás vůbec nevyplatí v noci hlídat, protože tak chrápete, že není slyšet, když on štěká. O, bosima, mýho psa nemůžete brát vážně, to je idiot, ten je nerozumnej, hloupej pes, tomu já poručím gnoze, on přiběhne a kousne mě do ní. A už mě to štve, už se mu to začal oplácet. Teď zrovna kulhá o třech, když chce udržet rovnováhu, tak se musí odrážet v ocase. Paní Bubilková, tak co se vám zdálo o mně? Sepsala jste to? Ano, já když jsem stala, tak první, co bylo, tak jsem si to sepsala. Jestli chcete, já vám to přečtu. No nechci, ale přečtěte to. Běžte raději, kousej dál, ano. Zdál se mi strašný sen. Navštívili jsme s panem Šimkem parlament. Seděli jsme na balkoně, sledovali plamenné projevy a pan Šimek přitom stále tiše opakoval. Neříkám tak ani tak, ale uvidíte, že na má slova dojde. Co tím myslí, jsem pochopila ve chvíli, kdy se za řečnický pult postavil ministr zdravotnictví Luděk Hrubáš a pronesl. Už mám dost těch řečí o tom, že chybějí zdravotní sestry. V globálu jich je dost. V té chvíli se pan Šimek neudržel a zvolal. Blbý je akurát to, že pacienti chodí většinou do nemocnice a ne do globálu. Když se poslanec Stanislav Kozák pohoršoval nad tím, že mu z auta ukradli počítač, diplomatický pas a parlamentní korespondenci, jen co si odskočil koupit do obchodu hřebíky, pan Šimek ho přerušil komentářem. No ještě, že vám neukradli kladívko, to by pak vůbec nemělo cenu, že jste si ty hřebíky koupil. Nepotěšil ani zástupce levého bloku, který žádal ministra financí o podporu pro hospodyňku, které kráva při krmení sežrala 10 000 korun.
Jaký příspěvek, zahlásil pan Šimek. Způsobila si to sama. Rozumná hospodyňka si sebou nebere tolik peněz, ani když jde krmit svého vola. Sociální demokrat si stěžoval na starostu Přerova, který uděluje pokutu 1000 korun každému, kdo se prohrabuje v kontejnerech, protože jejich obsah patří městu. Pan Šimek považoval stížnost za neopodstatněnou. V hospodě si to chlapi pochvalovali. Slyšel jsem, jak jeden říká druhému. Když se chceš zbavit manželky, počkej, až bude vynášet smeti. Pak jenom podrazíš nohy a když spadne do kontejneru, patří městu. Ozvali se křesťanští demokraté, kterým se to zdálo kruté. Pan Šimek jim okamžitě adresoval radu. Pánové, jestli se vám to nelíbí, vynášejte smeti sami. V nejhorším budete patřit městu vy. Na zjištění České obchodní inspekce, že v kadeřnictvích používají jeden ručník na několik hlav, což je v rozporu s hygienickými předpisy, pan Šimek zvolal. To kadeřníci jenom kopírují pana premiéra. Ten také ve vládě umývá několik hlav najednou a nikdo to nepovažuje za nehygienické. Tušila jsem, že se blíží první polistopadový rozklad parlamentu, který dovršil předseda sněmovny Milan Uhde. Ve zmatku si popletl spisy a omylem začal recitovat své budovatelské básně z 50. let. Pouze dobová jména nahrazovala jmény svých současných stranických kolegů. Řeknu vám, byl to příšerný sen. Uvařila jsem si kávu a začala číst noviny. Byly tam zprávy z parlamentu. Zaujal mě výrok ministra Vodičky, který tvrdil, že jeho maminka vychází s důchodem docela dobře. V tom momentě se mi zdálo, že slyším hlas pana Šimka. Moje maminka také vychází se svým důchodem docela dobře, ovšem pouze několik dní v měsíci. Docela dobrý. Jo, jsem ráda. Pane Šimku, myslíte si, že spolu nějak souvisí politika a erotika? Asi ano, a nesmí se přehodit pořadí. A domníváte se, že doktor Radim Uzel má správné pořadí? No nevím, no začal s erotikou, že jo. Pak když síly docházely, přešel na politiku. Ale to bychom se museli vyptat, paní Vyděková. To se ho i zeptáme, protože pan doktor Radim Uzel je hostem dnešního večera. Výborně. No a mohli bychom se třeba i zeptat doktora Cimického. Pane doktore, pojďte k nám. Pane doktore, co si vy myslíte o doktoru Uzlovi? No, on je původně gynekolog a gynekologové to jsou podezřelí lidé, protože oni hledají problémy tam, kde jiní pracující nacházejí pouze rozkoš a rozptýlení. Tak tím se moc nelíší od politiků vlastně. Že? No, proto taky to spojilo, bohy, ano. No. Pane doktore, jak se turistická sezóna projevuje tam u vás? No, víte, v léto je vždycky hrozný, až sem přichází spousta dalších lidí, no a když si uvědomíte, že každý třetí člověk patří do Bohnic, to je hrozný, že jeden, dva, tři. Aha, no. Děkuju vám, zítra jsem tam, ano. Ještě si sednout. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli politici mají u vás v Bohnicích slevu. Když oni si něco odhlasovali, to já nevím. Tak to asi ne. To si teprve odhlasuju. Tak děkujeme. Tak. A my vám teď s Leškem Semelkou představíme, jaký je náš názor na to, jak asi probíhá erotický dialog v rodině politika. Co tak drahý, udělat si krásný večer? Preference klesly, já bych brečel. Zdá se mi, že mám tě ještě ráda. Představ si, že Kalvoda se se mnou hádá. Zase narostlo ti v parlamentu žádné břicho. Víš,
manžel projev. Mohla bys mít chvíli ticho? Nemohla. Vzpomínáš si matně, co je erotika? Zase se ptáš na hlouposti politika. Malá ukázka parlamentního bytí. Někteří poslanci takto vzpomínají na svůj první a zároveň poslední erotický zážitek. Sakra chlape, ukážu ti asi paty. Počkej, drahá, zvýšíme si brzy platy. Vážně, vážně, broku, to je potom jiná káva. Usmívej se, soused na nás z okna mává. Jsem tak hrdá, že mám doma politika. Nechybí ti někdy trochu erotika? Dej mi přečíst ty tvé tlachy, totiž vize. Nauč se je, máme jít do televize. Můžete nám milostivá říci něco o svém manželovi? Ano, je skvělý, jako politik i jako manžel. A hlavně, neslibuje nic, co nemůže splnit. Slibuji vám, drazí, nebudete nazí. Slibuji vám v září, perspektivní stáří. Na Malorce vilu, doma krásnou vílu. Brzy vlastní bazén. Je to prostě blázen. Přichází mezi nás pan doktor Radim Uzel. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolíte, paní Bubilko, abych si s panem doktorem pohovořil. Chcete říct čísla, nebo budou nějaké dotazy? To uvidí naši diváci na televizi. Takže výborně, takže vy jste tady zbytečná, posaďte se. Já jsem to hned věděl, jenom jsem to nechtěl tak říct. Já jsem vás tady poslouchal, pane Šimku, jak jste vil. Vy jste byl jak čerstvě imunity zbavený. Opravdu to je... Pane doktore, já požádám tady Lukáše. Vodičku jsem si objednal, ovšem teď musíme dát hostu napřed. Děkuji. A co pro mě máš zase? Nedáte si, pane doktore, něco lepšího? Ne, já zůstanu při té vodě, je dobrá voda přesně. No, tak honem druhou přivez. Tak, pane doktore, jestli mohu tady na mobilní sesličku se takhle posadit, já jsem zvyklý, víte. Pane doktore, vy jste zajímavý muž, vy jste teď členem městského zastupitelstva v Praze, ale začal jste vlastně jako erotik, dá se říct. U vás se každý začíná jako erotik. No, nevím, jestli každý, ale u vás se vlastně práce nebo koníček se stal prací, že jo? No, už to tady pan kolega Cimický komentoval. A vy jste byl takový od malička, jako i trošku? Jako myslíte, jako do světa? Nechtěl jsem říct nenormální, ale... Ne. Když jste viděl děvčátko, hlava sama se stáčela, nebo... Ano, jo? Dá se to tak říct. A vy jste potom začal studovat gynekologii nebo sexologii, nebo prosím vás, z dotazy až později, já vám dám pokyn. Takhle musíme vyřizovat. Já jsem zvyklý jako na úřadech. Já vím. No, gynekologie, to je ženské lékařství, samozřejmě to by mělo být... No, tak to vyvěsíme úplně, Janek, a budem si povídat klidně. Ženy mají svého lékaře, zatímco muži, pánské lékařství neexistuje. V tom může vidět taková ta určitá jakási diskriminace mužů, ale ono totiž bude to stejně trochu. Halo? Víte co, vemte to, pane Šimko. Kdo tam je? No, nikdo. Lukáši, doběhni tam, ať se mi nepouštějí žádný hovory laskavě. Jo? Nebo utrhnu tu šňůru. Kdo to sem volá zas? Ne, to je neuvěřitelné. No tak to necháme to. To už je zahraniční řízení státu. To si neumím představit. Tak prosím, co si přejete, já to budu dělat. To bylo Bahamský ostrov. Ano, to jsou Bahamský? Nebo je to Tel Aviv? Máme něco vyřídit u holubů? Akci jedou nahoru dolů? Co se nám to děje? Vypněte ten telefon.
To je šílené, asi ne. Já mám začali jednou... s tou erotikou a politikou. Já si myslím, že to je totiž natolik zajímavé téma. Ano. Víte, že ono vlastně, ta erotika lidi zbližuje do jisté míry. To je vlastně jediné téma, na které se dokáží domluvit i politici opačného politického spektra. No počkejte, já ale vy furt tý politice, vy jste přeci začínal jako teda lékař. No tak jistě, samozřejmě. No, jistě. No tak já to snad skutečně urvu, jestli to někdo neví. Haló? A to není možný, tak pojďte se přeci, na to musí být nějaký systém, jak ten stáv osvobodit. Tak, potom to zase rozvěr, za chvíli můžete spojit, teďka už no, to je ono. A je to. Prosím vás, paní Bubilková, jděte to zařídit, já se toho zblázním. Je to patentové. Ne, to není možný, přeci jim nerošlapu telefon můj. Ne, to by byla škoda, to... samozřejmě. Haló? Ne, a prosím vás, a už sem nevolejte. Tady není televize, tady je ras a sbíráme psy. Jestli nějakýho máte, přijdete o něj. Maska, to je šílený ty telefon. No. My si nepopovídáme, no, já dobře, jsem se no, potřeba poučit, já jsem v těch věcech spíš zpátky. Že? No tak já, když jsem se poprvé s vámi setkal, pane Šimku, tak jste mě připadal opravdu takový trošičku puritánský. Upřímně. No puritánský, no tak co jsem to... měl vědět podle vás, že jsem nevěděl? No dobře, to až teprve delším stykem samozřejmě se mnou. Počkejte, jak myslíte? Jako... No já jsem s váma nikdy... No samozřejmě, drobný se směje, no to by... No, tobě by se to líbilo, mně ne, no zrovna. Já si myslím, že i v té politice musí Počkejte, co furt s politikou? No tak, já nevím, jak přicházím to... na svět pomalu a vy tady s politikou. Podívejte se, gynekologie a sexuologie samozřejmě jsou velmi úzce spojeny. A jak to protože, můžete tvrdit? No já nevím, snad vám někdy ve škole řekli, že člověk se rozmnožuje způsobem pohlavním. Přece. No tak dlouho jsem věřil na čápa, musím říct. A pak, když k nám dlouho nepřilít, tak jsem se do toho pustil sám. No musím říct, že jo. No dobře, no tak... Ne, vážně. Ale už teď ještě. Už musím říct, že bych zase někdy toho čápa uvítal. No vidíte, on někdo zase... I vrána by stačila. Nebo jiný pták. Ne, no, to ne, to ne. Vrána na kosy a tak já vůbec jo. nevěřím, víte. No tak prosím, dobře, byl jste gynekolog, pak sexuolog. Jak jste se vklínil do té erotické iniciativy? To by no, většinu svůj věk máte. Ono se to jmenuje teďka nezávislá iniciativa, a právě, ta to erotická. Bylo, to erotický jste vy vypustili. To jsme trošičku jako dali to už jste říkal, no není to, jsou... to v názvu, samozřejmě mi tu erotiku neustále. Ale spíš už ve vzpomínkách. Je to tak ve vzpomínkách, víceméně. Takhle by už se to dalo říct. Sejdete, zaspomínáme a kreslíte si. Bývali jsme erotický, jo. Ano, takový to bylo. Teďka jsme více nezávislí. Ano, ano, více, no. úplně. No, a vy jste nějak byl zakladatel ty erotický... Ne, otci zakladatelé, samozřejmě to má dlouhou historii, ta strana, a my jsme k tomu, tato naše garnitura k tomu přišla až později, samozřejmě. Aha. Jak... Takže vy jste byl zvolen, dá se říct? Ne, ono to byl takový, jakýsi, dalo by se říct, vnitrostranický puč. To bylo tenkrát jako tak... Vy jako jste moderní... se zmocnil vedení erotické iniciativy pučem. Pučem, ano, pučem. Přátelé, vy máte možnost zde na vlastní oči vidět erotického Pinocheta. Ono to není zrovna ta... Pane Šimku... Na rozdíl... Vidíte, jak to u vás všichni chtějí mít dobrý. Samozřejmě, na rozdíl od jiných stran, samozřejmě, my jsme odpůrce v puči porazené nepopravili. Víte, ono některé... No to je od vás slušný. No jistě, se s ním chováme. Se ještě ne, a teď jste se teda tam. Se dostal do toho městského zastupitelstva, dá se říct, tam sedíte? Ano, 55 členů, zadarmo tam sedíme, nic nám neplatí. Proč to zdůrazňujete, já vám nic nezávidím. Každý se mě ptá, co za to, prosím. Já se neptám, vidíte. To je národní nemoc tohleto. Samozřejmě, že parlamentní poslanci na daní imunitou jsou za to placený, že jo, zatímco městské zastupitelstvo placený není. No počkejte, nezdůraznějte tak tu chudobu. A to jako svačinka není nebo něco nějaký? No tak dostaneme k svačině dvě housky obložený. No, no a vidíte, a kdo to má dneska? No vidíte, a no třeba vedle mě sedí pan Dinsbier, ten jednu tu housku dá svýmu šoférovi. Jo, a by ho odvez domů. No já šoféra nemám, s ním housky dvě. No tak jste, no... Ano, a kdyby jste byl unavený, zavoláte domů a manželka vás odnese. No tak vidíte. Paní Bubilková nám nedá pokud. Nedá. Co ne? Pak, paní Bubilková? No, už musíme konec asi. Končit pomalu. A když jsme si ještě nic neřekli, tady nás telefon zdržoval, ty musíme odbourat ty dotazy, protože to nefunguje, ten telekom tady, ten nesmysl. Já jsem něco rozpojil a přesto to furt houkalo. Tady, to je neuvěřitelný. No. Tak, to nám moc času pane doktore, počkejte, my se musíme někdy sejít.
Nepochybně. Mohl byste za mnou do ordinace někdy? Teda vlastně. No ne, já bych vás fakt dal do pořádku, pane doktore. Děkuju vám za návštěvu. Pan doktor radí mi, že... Pane doktore, zůstaňte s námi. Pojďte. No, pan doktor se posadí. Vy si chcete taky sednout, určitě ne? No, my bychom ještě mohli trochu glosovat naši současnost. Já jsem si pro vás připravila několik budu povídat s mým doktorem. Já myslím, že není čas. Výzkumný ústav práce a sociálních věcí zveřejnil výsledky výzkumu o stavu rodiny v České republice. Autoři konstatovali, že česká rodina není v krizi. V čem je česká rodina? Jestli česká rodina není v krizi, tak je v krizi výzkum, paní. Yasir Arafat a jeho o 30 let mladší manželka čekají dítě. Věděl jste to? Tušil jsem to, protože už delší dobu Arafat nosil plenu na hlavě, že jo? Tak jsem si říkal, něco bude. Ve věku 135 let. Cože? Ve věku 135 let zemřel nejstarší Jemenec. Během života uzavřel 11 manželství, měl 36 dětí a 74 vnuků. Svého otce přežilo jen 10 dětí. Nejstaršímu je 90 a nejmladšímu 15 let. To znamená, že ve 120 měl Jemenec syna. Pokládáte to za možné? No. Za možné to pokládám, že měl Jemenec v kolika? Ve 120 měl Jemenec syna, to pokládám za možné a nepokládám za možné, že by ten syn mu byl podobný. A asi mám pravdu, protože tleská Jemenec pan Uzel. Pan doktor Uzel tleská. V Mikulově se ODS účelově spojilo s KSČM. ODS podpořila komunistu na post místopředsedy a KSČM zase kandidáta ODS na funkci starosty. Co si o tom spojení myslíte? No, jestli kandidát ODS na funkci starosty byl bývalý komunista, pak je to jasný, ne? Česká stomatologická komora vyloučila podmíněně na 2 roky zubařku, která pacientovi během ošetření zcizila z úst zlato. Překvapuje vás to? Ta dneska už se krade všude, opravdu. No, otevřete ústa a už tam někdo šátrá, no to je hezčí. No ale já vždycky říkám, když se jde k zubaři, že se má nechat chrup doma. Nejvíc by mě zajímalo být ministrem vnitra, prohlásil rektor Akademie výtvarných umění Milan Knížák. Jaké má pro tuto funkci předpoklady? No velký. Pan profesor Knížák by mohl podle popisu kreslit zločince. Pravda je, že pak podle toho obrázku by je nikdo nenašel. No, kreslit by je mohl. Tak. Konec. Vážení přátelé, o nic jiného jsme neusilovali, než se trochu pobavit politikou a o politice, která nás jistě jako národ zajímá. Myslím, že tím jsme takový specifický v Evropě. A tak popřejme hezké prázdniny politikům, ať si odpočinou od nás voličů, ať si my voliči odpočineme od politiků, ať se sejdeme po prázdninách plní síly a spojíme nějak ruce a hlavy ke společné věci pro tento stát. Děkujeme, dobrou noc. Thank you.